Zdravím tady Trot, vítám vás u 25. dílu z Warcraftu 3, kde máme naši kampaň za lesní elfy, no a po tuhých bojích jsme se dostali až na konec tohohle z toho lesa, teda skoro, protože ještě nám stojí v cestě základna jakýchsi satyrů s poskvrněnými budovami. Tak, dokážem to... Jo. Super, dokážem se tady dostat, dokážem. Tak, ale ty zas... Oni jsou strašně akční, ty stromy. Oni jsou strašně akční, ty stromy, takže... Ale. Opatrně. Přece jenom nemáme ještě úplně jako hromadu peněz, jo, na to musíme si dávat mají zla. Tak, super, tady tuhle vešku zvládnem. Něco nám umřelo, co nám umřelo? Driáda, jasně. Driády jsou takové nespolehlivé v tomhle z toho docela. No nic, no tak přistavíme driádu, jako co s tím máme dělat? Peněz máme ještě 4000, většinu našich vyspů jsme vyměnili tady právě za tyhle ty strážce, což je super. Tak, tady tohle jsme vyčistili, skvěle. Ty mi prosím tě zajdi se vylečit. Tady už nemusíš být, takže tě vyměníme, posunem tě dopředu. Tak. Skvělé, vylepšování, žádné nám nechybí, jo. Dřeva máme strašnou hromadu a to už nám totiž jenom jedna vyspa. Tak. Teď když o tom tak zpětně přemýšlím, kdybych to hrál znova. Tak... Jo, kdybych to hrál znova, tak si ty studánky nestavím vzadu. Tak, protektor, OK, tady se buduje něco, oni mají vlastní poskvrněné studny, no tak to nevím. Tak, kontrol 1. Super, já bych tady potřeboval nějaký strom, ale to bude stačit. Vyprovokovali jsme, ještě jsme nevyprovokovali, skvěle. Máme sovu, pojď sem. Hodíš sem sovu dolů. Tak, pryč, výborně. Tak, satyrové pomalu, ale jistě, moment, protiútok. Tak, zabít. Ale jo, dobrý, tankujou tam nám to ty správné stromy. Damage tady funguje, musíme něco vymlátit, jo. Summonery jsme zlikvidovali, tak, skvěle. Dvojka sem, jednička tady. Musíme zlikvidovat, vy tady budete stát a hlídat, jako momentálně, ne že se zase rozběhnete někde dopryč. Posuneme stromy. Tak, sememe jim tohle z toho, aby se nemohli léčit. Pryč! Zdrhni s tím katapultem! Katapulty se musí léčit za prachy. Pryč! Vypadni! Ne! Nestihli jsme to. No jako těsně, ale stejně jsme to nestihli. Tak, jo, tady to je všecko mrtvé, což je super. Takže, co nám zase chybí, no. Jdeme ke studance a zase nám chcípla driáda, takže si ji uděláme. Oni jsou proti těm driádám nějací zaujatí, chlapci. Tak, nechceme tam jen tak naběhnout, jako úplně brutálně rychle, to by nemělo smysl.
My si tady pěkně postupně. Rozšíříme naše obzory. Chceme driáda co? Nic? Už bude. Ale studny nestíhají léčit. No jo, studny se totiž teď nedoplňují, protože je boží den. Tak, pojď sem a prosím tě, ty naběhni tady. Tím pádem to máme vyřešeno. A jdeme na ní, jdeme na ně. Sejmeme tady tohle, to je ještě věžka. Tak. A jdeme na ně. Musíme to trošku stáhnout, abychom si je nalákali pod věže. Ole, sakra! Temný paladin, jo, nebo něco takového. Jo, dobrý katapult, ten je skoro mrtvej. Ale jenom skoro. Tak, zabít. Aha, dobře. Tak, něco nám tady poumíralo, ale to není úplně podstatné. Protože už to zvládáme krásně, tak. Mohli bychom vyvolat nějaké stromy, ale není tady z čeho úplně moc brát. Sejmeme tohle sto. Jo, ten se nám ani nestihl zakopat, chlapec, no to nevadí. Tak, důl? Není. Pokud k němu nepůjdete úplně blízko, tak vás neohrozí, což je super. Vykopem si tady vás, taky už jsme se zbavili útoku od cizáků. Jo, je super, že se tam naběhli, jo. Zapte studánku, ta vám neublíží. Studánka je zcela neškodná. Akorát to dokáže léčit. Tak. Přiveď Malfuriona. No, to by mělo být v pohodě. Tohle necháme bejt, ať stihneme dneska ještě druhou misi. Tady v tomhle jsme se zasekali trošku víc, než by bylo zdrávo. Mhm, ti se ještě to... Kde máme ty randy? Tady. Awaken druids. Come forth, druids of the Talon. Let the storm crows fly once again. Nechte bouři havranů lítat znova. Yeah. Potřebuje vaši sílu. Kalimdor potřebuje vaši sílu jakoby ještě jednou. Pro hodinu zkázy. Jsme pod tvým velením. Jo, musíme ještě se vydat do nitra země. A probudit druidy drápu z jejich něčeho, spánku asi. Čeho jiného je chcete zbudit. Tak, jdeme dál. Jdeme dál. Dalšího rána u hory někde. U hory Hjal. Všechno se to odehrává tu, no. Takové trošku... Moc necestujem. Byly jako nedotčené skoro 3000 let. Ale stejně nemůžeme říct, jaké kreatury se tady usídlily. The only enemy that has ever given me pause is now corrupting the lands above us. Let us be done with this business and get back to the surface. Jo, musíme tady dodělat naši práci a vrátit se zpátky. Okay. There is no telling how the druids of the claw will react to us after all. Jo, ale nemůžeme říct, jak budou druidi reagovat po všech těch staletích, nebo po všem tom čase. Tak, tady máme druidy pařátu, kteří mají cyclone, no to je to, co já neumím s ním používat. Ale můžou dávat tady debuffy. Kolik to stojí? 45 many. Tak, my můžeme dělat trend, jo, můžeme z těch hub. Co tady máme za úkol? Máme probudit druidy a jeden quest tady máme neobjevený, no tak jdem.
Tak, tady máme kobolds. Já bych byl strašně nerád, aby mi to tady všechno vychcípalo. Takže... No zatím jako nebudeme tady dělat... Hola! Ti hoši mají jako docela dost hapeček, ne? Potion healing, to někdo má. Jo, to má Malfík tady s náma. Tak pojď, Malfurione. Tak a vy ještě jste naživu, takže půjdete tady na ty pavouky. Tomu se říká naprosto brutální zneužití a využití. Tak, super. Tak jo. Nesmíme zapomínat, že tady se prostě nevylečíme, jo? Takže... Ještě nějakou dobu? Za chvilku jste mrtví? Jo, tady jsme přišli. Ha! Jo, počkat, tady to vypadá hodně podezřelé. Podezřelé, ale nikdo tady není. OK, jdeme dál. Tak, tady jsme teda byli, takže to zkusíme tady nahoru. Jako, chci 100% udělat všechny vedlejší questy. Pokud to samozřejmě zase půjde, jo. Jakmile najdeme někde stránku léčení, tak víme, že tam máme mít základ. Jo, tady jsou tihle dva, Vertiga a... Malfiku, pojď sem. Mana se doplňuje, životy ne. Nebo životy jo, ale nějak pofiderně pomalu. Ventigo. No hoši, ale jako běžím, nezdržuju se. Tak. Super. Tak, Scroll of Healing, jo. No to musíme dát tobě, akorát za to vyměníme. Hele, ten Potion Money dám pryč. My máme docela dobrý regen, takže dáme pryč Potion Money a... Škoda, že se nedá nastavit, nebo aspoň já nevím, jak se dá nastavit, aby Malfurion byl první hrdina, protože přece jenom Tyrande zase nedělá tolik jako akce, že jo, ona... Jo, on tady nemůže používat tu svoji silu, asi říkám, kde jí má. Tak. Potion of mana. Tady to vypadá nebezpečně. Jako, líbí se mi ty lebky, to je úplně skvělý styl. Na chvilku tady bude úplně bez hub. Dobrý. Jo, ona nám sumonila nějaké další prvíky, dobře. Tak, můžeme vás vzít a použít na něco. Tady jsou další. Ale. Jasně. Bacha na toho kouzelníka, zatraceného. Frost Revenant. Tak. Tak ti zatím žijou, tady máme něco dalšího. Jasně, pryč. Ježíš, přestaň se tam motat, jako úplný blbec. Dobrý. Zatím žijem, Ward of Lighting, Potion of Greater Healing. No. Malfiku, necháš tady dva tyhle poušny a vezmeš si jeden velký? Co? Tady nic není. Tady by měly být další pavouci, pokud se nepletu. Viděl jsem je. Kde jsou? Ne, oni byli až tady dole. Aha. To je dobře, protože tady nemám huby. Které bych mohl použít. Tak. Super. Jo, jsou další. Malfurione, pojď sem. Bohužel jenom dva, no, jen ti došli.
Tak, super. Budete kontrol dvojka, pojďte dál. Tady někde musíme najít nějaké další nepřátelé, protože jinak... A tu jsme přišli. A, výborně, velký pavouk. Tam se chceme dostat. Giant spider. Tak to je dobře, aspoň ta holka nepřijde k uhoně. Spider ring, to bude něco s agilitkou, o co? O jedna agilita, jade ring, no jako... Class of attack ti asi zruším, protože ty přece jenom jedeš na tu agilitku, ale... Ale, tolik pokladů a tak malý inventář. Tak, to je otázka? Kam to bude pokračovat, protože tady to se docela rozvětví. Čekaj, tady jsou nějaké houby. Takže půjdeme tudy, protože tu dokážeme vyvolat... A, tady to určitě... nepokračuje. Super, dvojka, běžím, jednička. Dvojka, o, super. Jo, Spitter, plýváč. Zapte ho, zapte ho. Umřelo mi něco? A doufám, že ne. Jo, a teď se tady dokážu objevit úplně brutální věci. Tak. A máme další Scroll of Healing, což je super, protože už máme dva. Jestli jste si nevšimli ještě, že jako nerad používám ty použitelné předměty, protože si myslím, že se můžou hodit později. Tak, tady máme vás. Wow. Wow, co tohle je za potvoru? No, to se mi úplně jako nelíbí. Ale co, naběhneme tam, ne? Tam bude hledat buď nějaký brutálně velký dobrý předmět. Wow, 10. level. Super, zablokujte ho. Dobře, dobře, dobře. Tak, super. Tohle jsme vytauntovali úplně geniálně, jak velikost není všecko. Nahrdelník imunity proti kouzlům? Co to umí? Možná tady vyhodíme jednu tu agilitu, necháme si spider ding. To je protože to má víc cool název. Sakra. Ale, jo, dobrý. Jsem si říkal, že tady mám Fion něco vyhodil dalšího. Tak, co pak to dělá? No, je imunní na magii, dobře. Je, tako stojí to 5 kilo, jo? Ten ring stojí 25, tak asi to bude nějaká brutalitka, ale... Ale nejsem si úplně jistý, jestli to chci mít, no. Tak zatím si to necháme teda. Ale lepší by byly samozřejmě jiné věci, jo. Tak, jeden druid, máme plno many, takže jeden druid může tady kastit nějaké věcičky na snížení armoru, jako proč ne. Hádám, že teď tady budou čím dál tím větší, jako lepší věci, nebo tedy jako nepříjemnější zmetci. I když to vypadá rozvětveně, tak tady je pořád jakoby jedna z... Wow, fuj, co je tohle. Fontánka života zkoruptovaná. Mám tady kde vyvolat ty pavouky? Ještě jenom teda ty. Zase jenom dva. Tak jdeme po nich. Jo, jasně.
If the corruption can do this to these simple creatures, I dare not imagine what it could do to the beasts who live above. A. Tak, pryč. My si je trošku odkajtujem. Aha. Wow, fuj. Tak jo, potřebujeme někde větší, víc stromů. Malfiku, pojď sem. Tak, tři, dobře. Tři jsou lepší než dva. Ty jsi skoro mrtvá, tak já bych tě tady možná nechal. Tak, něco jsme zabili, což je super. Tak, to jsou ti zatracení tady splývači. Jo. Dobrý. Něco nám umřelo. Myslím, že jedna archerka? Ne, vlastně ne, neumřela. Ha! Neumřela, akorát... Jo, tady na to pozor, jako, protože tady se dělají i nějací hnusaci. Já doufám, že tu studánku zvládneme oživit, a, nebo teda jako očistit. A že nás chlapci nechají tak trošku na pokoji, a že se tady dokážeme vylečit, protože... Ha, dostáváme pěkně přes držku. Tak, tady si uděláme další trenty. Skvěle. Tak. A mohli byste přestat tady tak jako brutálně pobíhat? Jo. Dobrý. Studánku jsme neoživili teda. Tak jo, tady se dál dostat nejde. Tady se dál, pošleme vás na průzkum, hoši, trošku. Kde je ten čtvrtý? Aha, oni jsou zablokovaný. Nevadí. Wow, Fulborgové. Tady máme první kamoše a náš vedlejší quest, podle mě. Ale potřeba bych nějaké léčení, hoši, nebo kdybyste se přidali k nám do party, to by taky nebylo špatné. Potřebujeme vaši pomoc. Náš šaman byl kousnutý divným pavoukem a je smrtelně nemocný. Náš kmen je bez velení a tak, nebo ve zvení. Jo, jasně, vlny blízké fontány ho jsou schopni zachránit, ale nemůžeme ho tam dostat v tomhle stavu. Když naplníš tuhle tu flašku vodou ze studny a vrátíš ji k nám, jo, jasně, jo, že tohle z toho... Zabrání vám to zdivočet nějak brutálně, když vás povede šaman moudry. Takže vám jasně pomůžem. Tak. Jo, my už nemáme ty svítky, aha. Tak, počkej, aha, to není ta. Sorry, jsem si vás holky spletnul. Tak, jo, tady jsou kostivci. Takže vezmeme Malfika. Tak, naběhneme sem. Kontrol 2. Já bych byl úplně strašně rád, kdyby vydržel... A počkat. Musíme opatrně, tady ty mrchy nás dokážou posednout. Tady ty mrchy nás dokážou posednout, takže tam pošlu nejdřív tady vás. Anudora.
Já nechci přicházet takhle hloupě o jednotky, to je to. Super. Tak, vydržíte ještě jak dlouho? No, už jenom chvíličku. Třeba Water Elemental vydrží o dost díl, když hrajete za lidi. Ale zase jenom jeden, to je pravda, a my tady dokážeme spamovat ty trendy úplně neuvěřitelně, kdyby teda bylo dost stromů kolem. Jo. Vidím nějaké další stromy. Nevidím zatím. Tady vidím nějaké brutální zase pavučiny. Že by se mi to líbilo. Tak, jak to tady... Ale ne. Thunder Lizard. Thunder Lizard. To ne. Pojď sem, Malfíku. Jo, tady to krásně... Jo, wow. Pryč. Ale ne, zazna, jedna nám umřela. Tak. Necháme tady tyhle ještě řadci by nám zhrubali všecky naše. Dobrý, Manfred to přežije. Když možná ne, ok, přehodíme to. To bude chvilku tankovat ty rande. Volka, snaž se. Jo. Malfurion tady nesmí umřít, jako. Dobrý, je mrtvý. Ten umře za chvilku. To totiž není zas taky problém. Výborně, tak. Celá naše parta jde k téhle studně. Skvěle. Bohužel, jedna sestra to nezvládla. Ale oni se strašně rvou dopředu, ty holky, no. Nestihl jsem to backnout. Měl jsem tady možná rovnou naběhnout jenom s Malfurionem a s Tyrande a s nějakýma Trentama a pak by to bylo něco jednodušší, ale tak to nevadí. Hold, ztráty jsou povoleny, nic jiného se dělat nedá. Každopádně budeme mít hotový questík, budeme mít vylečené ty borky a tady se dokážeme vždycky vrátit a vylečit. Přistřeska má level 5. Máš level 5, my jsme tady nehodili ani jeden level, jako tady asi nedokážeme expit, to tak vidím. Mám takové podezření, že tady v tomhle nedokážeme expit, no, ale pokud byste nám dali třeba šamana nebo tak do naší party, bylo by to super, někoho kdo umí léčit, ale to asi nedostaneme. Léčitelové jsou tady úplně nejlepší, třeba v žoldáku ten troll a tak, protože i když se ho budete držet vzadu, jenom by měl manu a nebudete si ho brát do boje, tak mezi těmi boji si ho zvládnete vylečit vždycky. Strašnou spoustu jednotek. Elenu, buď požehnána, kněžko. Doufali jsme v tvůj návrat. Teďko náš šaman má šanci. Vypadalo, jak kdyby do něho praštil, než by ho léčil, ale OK, každý má své metody. Znovu ti musím pojmenovat. Vezmi si tento talisman. Jo, můžeš nás vyvolat, abychom bojovali na tvé straně. Wow. Takže můžeme si vyvolat Fulborga, aby bojoval na naší straně. No tak to je pěkné, to je hodně pěkné. Tak, dobrovolný quest hotový. Studna objevena. Jasně, takže jdeme dál. Tudy. Je úplně super, že jste všichni vzadu, když potřebujeme, abyste byli vepředu. Jo, oni jsou imunní na kouzla. Jasně, proč ne? Tak, tady vidím zase nějaké stromy, jako houby, které bychom mohli vyvolat. Které bychom mohli použít. To se mi nelíbí tady vůbec, tady už dlouho nikdo nebyl.
tak jako vždycky održku strašně. A, videjko? The pathway cuts off to the south. But this doorway looks promising. Tyhle dveře vypadají... Vypadají slibně. Ne, jak jsem mohl zapomenout? Co je za těmihle s těmi... dveřmi? Vedou do Illidanova vězení. Měli by jsme jít. Hned. Illidan? Je už to 10 000 let. Může být stále naživu, tak je to elf. Měli bychom ho oživit, osvobodit. Mohl by být skvělý spojenec proti undeadům a jejich démonním mistrům. Ne, ty Rande, ta potvora nikdy nesmí být osvobozená. Ale je to stále tvůj bratr. Možná jo. Ale je příliš nebezpečný. Zakazuji to. A pouze bohyně mi to může cokoliv zakázat. Osvobodím Illidana, ať se ti to líbí, nebo ne. No dobrá. My to dokážeme rozmátit ty dveře? Ne, nedokážeme, fajn. Takže jsme přišli o Tyrande. Což je smutné, protože ona dávala docela solidní damage. Navíc nám sebrala náš Fulborg amulet. Takže my ty Fulborgy ani nedokážeme vyvolávat. Okay, no. Tak to jsou zase nějaké houby. Tady vidím nějaké hnusáky, zase jenom 3, no to nevadí. Tak, super. My bychom teď mohli mít tam čistě jednu partu, ale... Někdo mi umřel 100%. Joha, ona mi ovládla toho. Oni mi ovládli druida. A sakra. Okej, no, to není úplně dobré. Jo, jo, jasně, takže ona se dá sestřelit, když ho jde ovládnout. No, tak to nás už jako moc není, teďko. Tak, tady máme, co to je? Kruh síly. Jo, žádá si ten průchod. Arcidruid. Moongladu. Hele, počkej. Jo, skrytá oblast. Já jsem věděl, že to tady vypadá tak jako podezřelé. Většinou tady jsou takové solidní skaly všude. Když to tady... Tak, hnedka se podíváme, co tady máme, dobrého. Tak, tankujte hoši, Scroll of Healing, OK. Tak. Výborně, ty nám to otankovali krásně. Jenže já mám plno, že? Necháme tu Potion Hold, je to tak. Potion je sice krásná věc, ale ten Scroll spotřebujeme možná víc, protože už nemáme dost jednotek. Nebo nemáme dost prostě věcí, abychom tady dokázali přežít. Teď potřebuju někde další stromy. Tady něco podezřelého. Výborně. Tady jsem totiž viděl nějaké koboltíky. Tak, teď to jenom třeba zlikvidovat. Tak, pěkně umřel, skvěle. Tady další kobold geomancer. Ale tady to taky vypadá podezřele. Sem.
Mano, si dobíješ, Malfurione. Jo, je to tu. Je to tu. Další potvora. Mě by zajímalo, kolik jsem jich jako ještě místnul, no. Tak, co tady máme? Ward of Negation. A samé také blbosti. Proč tady nemůže být něco epického a to? Potřebovali bychom sobí mask. Mám svůj má docela pomalý mana regen, koukám. Tak, jdem. Už nás mnoho nezůstalo, no, to je tak. Ale, co to tady je, toto? Tak. Turn back. You are unworthy to bask in the Bear God's presence. Bear God's. Masakra. Pryč. Do prčíc, to jsme nestihli. Nechte toho. No, jsme bez druida. Jo, já vím. Dobrý. Paths of attack, no super. Jo, tady ten umřel. No, přišli jsme od druida. Takže žádné jako fintičky už nebudou. Na fuku tady zůstane Malfurion s takovou. Tak, jdem to zabít. Ale fuj. Tak, klidně to nechte tankovat Malfuriona, ten to zvládne. Dobrý, je mrtvý. Takže super, ale my jsme docela rozmácení. A stejně potřebujeme s Malfurionem načerpat manu, protože nemůžeme dělat vůbec nic. Takže se vrátíme, vylečíme, dobijeme manu. Zůstali nám už jenom driady, sakra. Protože Tyrande si vzala svoje sestry. Ok, no ale tak jako není to úplně košer, víš co. Holka, kdyby to nechala bejt. Kdyby to nechala být, ale ona musí to Helirana jít osvobodit. No aspoň víme, co je druhá mise. A hlavně musíme osvobodit druhého hlavního záporaka. Vlastně, počkej, je Illidan? On je spíš tragická postava než záporák, jo. On jako... myslel to dobře, i když měl teda občas problémy s ovládáním vsteku a podobných věcí. A žárlil na Malfuriona kvůli Tyrande. Ok, to všechno beru. Ale obětoval se. Aby mohli porazit démony před 10 000 lety a oni ho na 10 000 let zavřou do basy. Jo, jasně, že se trošku nakrkne. A v podstatě, když potom ve Frozen Throne zdrhá, tak ti elfové po něm jdou docela fanaticky. Jako, jich by dost přežilo, kdyby ho nechali bejt. On by si odešel do Outlands, tam by si udělal bejsku, že jo, klasika, jako, ale ne. Ale asi jako je záporák nakonec, no. Záporákem z donucení. Záporákem z proti své vůli. No. Každopádně my ho osvobodíme. On nám potom docela dost pomůže tady. To je fakt. Tady docela dost pomůže. Ve dvojce oživí Nagi. Není, nebo oživí, povolá Nagi z hlubin, to taky jako není úplně moc pěkné, ale tak co rozbývá. Pomůže krvavým elfům. Taky záleží, no, jak se na to člověk dívá. Svět není černobílý. Tak,
Kolik mám ještě chybí do konce? Tady bychom dole mohli najít nějaké pěkné věci, ne? Je tady najdu druhou studnu a my, mě jako... A! Dobré, je tady Fountain of Mana. Dobré, dobré, pryč, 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 pryč. Tak, Fontana Mana je super. School of Healing, dobré, toto... Nebudeme brát ten School of Healing, já už v podstatě nemám moc jednotek, které bych mohl léčit, takže ten School of Healing mě za stolik netrápí. Mrkneme se, co je tady ještě. Nějaké potvory, draci! Dobře, no to je super, když nám zmizlí všechny ty. To je super, když nám zmizlí všechny střelkyně, že? OK. Tak, půjdeme sem. Oni nám to odtankujou. Dobře, neodtankujou. Dobré. To ještě žije. Tady přesto se budeme chvilku dostávat. OK, ti zdrhli. Dobře, nevadí. Ale vypadá to, že Malfurion je schopný nějak umlátit sám. Dobrá, dobrá. Tak. Černá letka. No Malfurion to zvládne, takže vy se zase můžete jít zpátky vylečit. Nechci o vás zbytečně přijít, že? Už... Co má chlap dělat o samotě hluboko pod zemí, tak to aspoň nějaká společnost. Ale jo, Malfurion už má dobré... A tak jo, tak nějaké zkušenosti dostáváme, jestli to jako úplně maličko. Ale něco to... Něco máme, máme docela solidní regen. Jo, protože on má ten roh scenáriu. Ale jsou to, jsou probuzení. Pojďte mi bratři, máme moc co dělat. Ale ztratili sami sebe v jakoby ve své zvířecí podobě. Jasně, v téhle z té části... Aha, dobrý. Z téhle z té části dosáhneme jenom pár těch druidů a dostali jsme ty. Všichni druidové musí přežít, dobře no. Ty se ještě nevrátili. Ale tohle je teď taková jako spíš záškodnická operace, kdy... Jo, kdy my musíme... Aha, druhý quest budu počkat, ne? Tak my za ty rande budeme hrát rovnou. Tak já bych strašně rád zabil tohle, jako. Že to jsou free expy, víte co? Když by se na to vykašlem a projdem to asi skrz, ne? Tak.
A vy jste teda pěkně na to, na otrávení. Dobrý, tady nic není. Tak jdeme dál. A tady jsou další, počkej. Tak. Tady se dostat nejde. Dobrý, nechte ho bejt. Wow. Tady to nedám. Pryč. Tady nemůžeme fajtit. Tady s ním úplně. Tak, teď je otázka, jestli to chceme zabíjet nebo ne. Tady fontána many, ale to není fontána života. Já bych se na to možná vykašlal a postupoval bych dále, protože... To fontána many, může tam být nějaký pěkný předmět, to může, ale taky tam můžeme brutálně dostat přes držku. Jo, tady se musíme dostat pryč. Tak, musíme se zase dostat pryč. Dryady tam asi necháme, co? Wow, ti ještě spí? Tak jdeme, zkusíme projít kolem. Musím si myslet, že se ho dáš zbudit, chlapče. Ale, pavouci zatracení. Tak zapte to. Sakra, ten umírá. Pryč. Vypadni. Taky vypadni. Malfurion tady sejme sám, pokud možno. Ne, jo, to je Ečko. No to potom dává docela solidní damage, no, ale to, takhle tak to dává nějakých 135. Což není mnoho. Jo. OK, vás nechám vzadu, hoši. Je to Malfurion jakoby zvládne, ty mu tady jenom sníž armor. Výborně. A dokážu tady dostat nějaké ty? Dokážu tady dostat nějaké trenty? Nedokážu. No dobrý, tohle není dobrý, protože ten chlapík... Já musím nalákat. Jo, tady nejsou totiž žádné... Ale jsi nějaký bity. Jsi nějaký bity, chlape. Dokážeme zdrhnout? Dobrý. Dokážeme, protože nás nechá být. Tak. Pěkně, jednoho po druhém. Výborně. Jsme tady nějací, aha. Jsme tady nějací. Tak, teďko tohle musíme zabít. Tak, skvěle. Ty po nás teďko nemůžeš. Já
Já ti tady vykajtuju jak v RPGčku. Parada. Tak, Dungeon Gate a jsme tu. A jsme tu! Super. Probuďte druidy. No a teď budeme hrát za ty rande, ne? Ještě. To bude ten druhý hlavní úkol. Mám takové podezření. Wow, ti vypadají drsně. Je to příliš dlouho, co jsme si, abychom si pamatovali, nebo když jsme si pamatovali, kdo jsme, tak. Potřebuju vás znova. Po všech těch letech se plamená legie znova vrátila. A pouze naše kombinovaná síla je dokáže zatlačit zpátky. Pak, který mi druidové drápují, jsme pod tvým velením. Nemůžu se vrátit. Elder Watcher. Proč ho chceš osvobodit? Proč? Uvědom si kolik... No a ještě tady jsou jako elfky a tak? Uvědom si... Ne, jo, uvědom si, že my zabijíme vlastní lidi. Jo, uvědom si, že prostě zabíjíš vlastní ty. Vlastní druh kvůli Illidanovi. No, OK. Ale Illidana osvobodíme zase jindy. Díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.